Jo, čau, už tady, no. Fuck. My nejsme geuši, ne? Ne, my jsme jen prachové. Ale tak je fakt. Takže čau, tady jsme Meme Brothers, no a je to s námi i další vlog. Gogo vlog. A je s námi i tu Gogo. A co pro něj třeba aplaus. Ne, není tady. Ty jsi kokot. Možná v tvých představách. Gogo. Gogo. Ne. Ale je. Motherfucker bitches, ty byste viděli tady. Kdybyste viděli Fuck, tady my ten... jsme zapomněla kapku. Ty zmrda. Jdu za tebou. Bude tady mít teda chvilinku zbezačeného fuckmana. Oh yeah. Fuck. Takže já si nezachránil. Takže klapka poprvé. To je prostě jako, že... Ale Ty zmrda. Klapka po druhé. No jest. A nechtě už bejt ty Jo, teď si můžete jenom ujistit, jako, že pár videí bude s bucháním. Au! Přes jsem zvyklý jako na mě bouchat. A ne v úverti, víš? Drž hubu, žádný viděl nemám. Aha. Au. Na klapce neublížím. Tak vidíš. Bys máma chtěli, jo, už vím, o čem může být tak vlog. O tom, že Vítek má Gogoman, šišku jako inspirace nebo něco takového. My máme klapku. Tak my máme klapku, i když se neobjevuje v každém vlogu. Au. Kvůli němu. Já ne, kogo ji taky nemám. Ty koko, ty jsi ublížil klapce! Au. Ne, klapka ublíží moje. Nic. Nevedám. No, tak klapka is back. A já tě nesnáším. Já ti to normálně seberu. To je násilí. What the fly, co? Násilí už můžeme přestat. Možná. Takže můžeme vám jenom říct prostě. A když se ani neopičeme prostě potom po Gogovi prostě máme rádi klapky, jak jsou vždycky v filmu. Kde máš klapku? Tady? Dej mi. To musím já. Klapka akce! Jenom když tak chceme vám říct, že jsme Češi v Hollywoodu. Pojď beatbox, pojď být. Hoď. Ne, Jenom normální beat prostě. a on to nemí. Neumím. A what the fuck. Tak ještě jednou. 3, 4. Au! To máš za to. Ale to neplatí o to nebylo obuškem. Ne! Matka to schytá, když teda ještě půjdeš. To bys si nechtěl, co? Ne, hej. Tak ani já spolu. Tak klapka se pro vás tentokrát končí. S vámi ještě se možná uvidíme na konci videa. Oje. Pamatujete, jak jsem v minulém vlogu, teda aspoň kdo se díval, zahodil tento mobil? Hell yeah. Čekejte. Fuck. Jsem borec, co? A to, že jsou Nokia nerozbitné, jste jenom všichni prdel. A kolik je? 4 minuty, to bychom mohli už končit. Je mi zima, a co to je? Teda podzim. Teď je mi zima. Oh my God. Ano, učím se japonštinu. A co vás to zajímá? Fuck you.
fakt. Tak čau. Už mám 5 minut. Takže, no, tak natočíme další, ne? Ne, dneska už nekáme. A vlastně nemáme na co, viď? No tak Tak dávajte prosím nějaký ty... lajky, odběry, počkej, Myslím, počkej, lajky, odběry, slednutí, komentáře, lačupy, počkej, Počkej na chvíli. Myslím, jako, že třeba nějaký návrhy na vlogy už nám docházejí nápady. Ano. Už mě dlouho. Už jsme hodně trapný, nikdo mě nesleduje. Nás, no. Nás. To viděl. Nechceš, aby se něco stalo v kapce? Nechceš, aby se něco stalo tvým noce? Dobře. No tak teda, hojám. Klapka. Vítejte, teda, ještě do prdele. Dívej, konec nedělá. Tyhle konec děláme, tak pojď sem. Takže tento vlog je u konce a těšíme se na vás při dalším vlogu. Ahoj!